Další modernizace stanic metra, modernizace vozového parku, ale třeba také výstavba nových tramvajových tratí. To jsou jen některé z hlavních cílů, které má před sebou pražský dopravní podnik v následujících 2 letech. Musíme začít s výstavbou nové linky metra trasy D, tak jak jsme slibovali v podstatě a tak, jak celý management se snaží. Znamená, schválili jsme změnu fázování. Ta první fáze nebude mezistaniční úsek Pankrác-Olbrachtova, ale bude to mezistaniční úsek Pankrác-Nové Dvory, kde je do budoucna projektováno obratiště. Znamená, na tom obratišti vlastně vlaky do budoucna by se otočily a vracely by se zpátky na Pankrác. Realizace toho prvního mezistaničního úseku Pankrác-Nové Dvory by měla směřovat do roku 2025 nebo 2026, podle toho, jak jednotlivé kroky na sebe budou navazovat. Dopravní podnik hlavního města Prahy chce zahájit i poměrně velké investice, a to do výstavby nových a modernizaci stávajících tramvajových tratí. Z těch nejvýznamnějších tramvajových tratí jsou to určitě Barrandov-Slivenec, je to tramvajová trať na Děninskou a pak je to určitě tramvajová trať do Modřan. Mezi tyto stavby bych zařadil ještě vozovnu Hloubětín, která je asi nejvýznamnější, sice to není tramvajová trať, ale s tramvajovým provozem souvisí. V celkovém objemu jsou tyto stavby necelých 4 miliardy korun. Do roku 2020 chce pražský dopravní podnik významně posílit i svůj vozový park. Ještě letos by měla být dokončena dodávka 250 nových tramvají 15. ForCity za 2 miliardy korun a investici ve stejné výši chce pražský dopravní podnik věnovat na obnovu autobusů. Milan Řepka, Televize Praha.